Vážení diváci, vítáme vás u prvního dílu, premiérového dílu pořadu Česká polívka, kde se budeme s kolegou Ondrou Kuchařem, Twitter tady. No, Twitter tady, jako pěstičku dákou do Twitteru. A s mým kolegou Ondrou Kuchařem a se mnou Honzou Denemarkem budeme trošičku přihřívat českou políčku v NHL, protože nám přišlo za poslední léta trošičku vychladla. A je potřeba trošičku ten sporák zapnout zase. Přihřejme to trošku. Vysvětlíš tady potom divákům, proč jsme si přinesli tady ty propriety okolo a především tuhle teda. Samozřejmě tady uprostřed nás bude v každém díle zvoneček na stole, do kterého udeříme v momentě, kdy ten druhý řekne nějakou velice otřelou frázi, hlášku, často používanou, například tak určitě, tak. Čárka, bod, a pak vymyslíme nějaký tresty k tomu. Asi jo, no. Asi prostě kdo nasbírá víc takzvaných trestů, tak potom na konci budeme mít nějaký postih. To jsme ještě nestihli, protože jsme oba dva přišli pozdě, s časem máme trošku problémy. Tady on zapřišel pozdě, já jsem tady byl včas. Je to tak, byl jsem to já hlavně pozdě, dobrý, pojďme od toho. No a ještě hlavně věci, které máme na sobě, že jo. To je potřeba zmínit. Z toho většinou můžete jako vypátrat, o kom bude řeč, tak nějak vycítit, jaký téma tady bude probíhat. Dnešní téma Nick Schmaltz. No, Nick to nebude, ale máme na sobě tyhle ty... No řekněme na rovinu, jsou to odporné dresy. Souhlas. Arizona Coyotes, která jako nikoho nezajímá, nikomu nic pořádně neříká. Mimochodem, děkujeme za ně e-shopu Fanda NHL, za to, že nám je poskytl, půjčil na toto natáčení. Jinak jsou vlastně krásný, bych chtěl říct. Můžete si je koupit asi za trojku, je to parádní investice, podle mě. Díky, ale díky. Děkujeme. A zároveň je to takový benchmark pro nás, protože jsme si řekli, že když uděláme první díl o týmu, který nikoho nezajímá, a ten pořád stejně bude sledovaný, tak to je pro nás motivace do další práce. Rozumíte? A takhle trošičku nám pomohl Karel Vejmelka svými výkony, takže řekněme si na rovinu, nebej tam, Karel. Karle, díky. Asi máme na sobě jiné dresy. Karle, díky. Je to tak, dnešním tématem, hlavním tématem, teda bude show, kterou předvádí Karel Vejmelka v NHL, golman, který se z Komety během pár měsíců dostal do nejsledovanější ligy světa. To jsem to uvedl hodně formálně. A pojďme nějaký čistička jenom zpočátku dát. Jo? V současné chvíli to není buchví jaký a je to především... Není to buhví jaký. Hledáš to tam podle mě už možná na sílu. No dobrý, no tak jestli chceš takhle jít do hloubky až opatrně, v těch frázích. Dobrý, opatrně, okay. Takže 1-0. Takže ty čísla nejsou dobrý. Nejsou dobrý. A je to především proto, že Karel Vejmelka chytá za, pojďme asi upřímně, nejslabším týmem celý soutěže. Jak jsi tam dostal do té brány? To asi no, na bruslích, tobě. Normálně na bruslích. Řekl mu tady hrady do branky, tak tam šel, no. Souhlas, no. Ale jako těch hráčů, který cesta... ty brusle měli nasazení, bylo víc, že jo? Mimochodem třeba Pepa Kořenář, který to chtěl tu polívku ukořenit trošku českou, ale úplně zatím nedostal příležitost. No, to nedal žít do ruky, no. Nedostal tu lžičku, no bohužel, je to tak. No, zajímavý na tomhle celém příběhu je, že přesně jak řekl Ondra, Karel Vejmelka prostě poslal na farmu Josefa Kořenáře, tak se boji o místo. Takhle mu dal lístek na vlak. Ahoj, díky. On mu to tam nemohl dát lístek, že jo? Oni se to rozdělili v letadle, takže tam se ten lístek dává jako by blbě. Ale e-lístek možná. E-lístek. A zkrátka dostal se do branky týmu z NHL, což se ještě před pár měsícema stálo jako úplně nereálná záležitost. A tady asi nechám úplně slovo tobě, protože z hlediska jako sledování extraligy a vůbec třeba Komety a tady těch věcí znáš rozhodně víc naskoukáno než já. Hele, v tomhle tom já jsem dost férovej štírek, jsem schopný to přiznat, že nemám takový znalosti. Díky, já je mám, takže začnu o tom mluvit. Karel Vejmelka, na rovinu, byl to dobrý golman extraligovej. Patřil k těm lepším, ale že by to byl někdo, o kom si řeknete, tyhle, tak tenhle ten kluk, ten roste pro NHL, to je, na toho to tam čeká, má otevřený dveře, tudy vede cesta, ví, takhle do zahrady, prostě ví, kudy běží ten zajíc. Dávej, pojď. A jako běží za ním, no. On toho zajíce chytil a jde za ním. Je bizarní, že sám ještě před pár měsíci ani týdny netušil vůbec, ani neměl ty ambice pořádně v hlavě, že by se mohla povést rovnou NHL na první sezonu. On počítal s tím, že bude na farmě, ale v přípravě se uvedl takovým stylem, že přechytal i Pepu Kořenáře a teď má to místo. No ale zpátky k té Kometě, tam ty sezony odchytal jich tam několik. Číselně nebyly špatný, ale mezi golmany, koukal jsem se na to, budu machrovat z čísílky. Byl vždycky v druhý desítce, ne? Ano, byl dva roky úspěšnost na 13. místě v řadě. Nikdy úplně nezářil, víc vás třeba zaujali hráči jako brankáři Petr Kváča, Honza Růžička, Dominik Frodl, Míra Svoboda,
Předtím to byli Hrubec, Bartošák, že mluvilo se spíš o těchhle. Mm. Vejmelka byl trochu vždycky v pozadí. Má sice dva tituly s Kometou, ale ani k jednomu nepřispěl zápasem v playoff. Vždycky tam kompletní playoff odchytal Čiliak. Marek Čiliak, takže jako ty prsteny extraligový tak jako má, nemá, spíš jako nemá, spíš, co si budeme spíš říkat. Spíš tam má takhle jako jenom tu čárečku takhle na té kůži. Natetovanou, no. Jasně. A je to zvláštní, no, ale jako neřekli byste rozhodně o tomhle Golmanovi, že tohle je frajer po NHL. Ale úplně upřímně, jdu z kůži na trh, pojď, dávej plnou. A můžu ještě jednou? Můžeš ještě jednou, dobře. Jdu z kůži na trh, protože ve chvíli, kdy ho Arizona podepsala, tak to jenom zapadalo do jejich bizarních, řekněme, kroků, který se v létě zdáli, jakože je udělali. Protože ten tým se proměnil do takové míry, že v současné době je vyloženě prosmích. Oni všechnou kvalitu, kterou v týmu měli, poslali po celý lize a vrátili se jim, samozřejmě volby v draftu, logicky proto to děláte, a zároveň lidi, kteří jsou v podstatě jako těžce za výkonnostním zenitem. Mm. Prostě Louis Eriksson, Andrew Ladd, tyhle ty jména už neměly užití v jiných týmech a najednou hrajou v Arizoně a Louis Eriksson hraje první brázdu. To se ještě řekl hezky, že... Chci zvoneček, že Louis Eriksson hraje v první brázdu, to je největší blbost, která jako měla zaznout. Takže používáme to, když padne úplný nonsens. No, to je nonsens už jako vůbec, že to někdo řekne tohle. 3-0 a já se to zatím stojím. Louis Eriksson jenom má je v první brázdě, což je absolutní nonsens. Karel Vejmelka, jako kdyby podepsali brankáře, u kterého se přesně, jak říkal Ondra, na NHL řeknete, fakt nemá. A najednou ho podepsali, že teda dobře, zkusíme to s tebou. A on teďka chytá a je mi ho líto normálně. Já bych jenom doplnil, možná sluší říct, že jedničkou Caroline Arizona je Carter Hutton. Prosadí se za tímhle frajerem, možná zase až tak strašně těžký nebude, že jo? Četli jsme o tom před sezónou několikrát, že opravdu mít v brance Cartera Hutna už podle očekávání před sezónou nebyla žádná jako výhra v loterii. Tam byla hláška. On je ještě v lize? On je ještě v lize, no. Zeptal nějaký trenér golmanu z jiného týmu. On je ještě v lize? tak to je asi to ti řekne všechno, no, o tomhle borcovi. A nejenom, že ho teda přichytal, tam daleko větší překvapení bylo, že se vůbec dostal, že jo, tý sestavy. Mm. Že prostě přichytal toho Josefa Kořenáře, který v San Jose minulý ročník podchytal 10 mačů. A tak nějak se čekalo, že konečně v nějakém týmu si uhraje svoji pozici, v tomto případě druhý flag. No ale vystrnadil ho Carlos Vejmelka, který, mimochodem náš kolega Pavel Ryšavý s ním dělal rozhovor v pár dní před jeho prvním startem proti Buffalu, řádným startem, kde měl startoval od začátku. A tomu říkal, že měl fantastickou přípravu, že držel jako kůň, že měl v rámci všech těch benchmarků, který počítají vaši fyzickou výkonnost, absolutně nadprůměrné čísla. I jako v rámci NHL, což prostě řekne něco, wow, OK. No a vlastně tam je s takovou čistou hlavou, že tu přípravu, jak jsi říkal, odjel v takový pohodě a v takovém chillu, že najednou letěli v letadle z posledního zápase ve Vegas, přípravného, který on odchytal absolutně parádně, tým vyhrál 3-1. No a zavolali si Josefa Kořenáře do kajuty. No to se asi neříká, ne? Kajuty letadle, bo jo? To asi úplně to nebyla kajuta. On nešel za kapitánem, viď? On mu to říkal trenér, ne ten jako pilot letadla. Takže šel k sedadlům trenérů. Zní to nudně, ale to tak. Zní to nudně, tak do kajuty / ke křeslům trenérů. Do první třídy. Do první třídy, kde mu řekli Josef, bohužel. Josefe, bohužel. Thanks a lot. Bye. Ty mu dali ten elístek. Je to tak. No a najednou se Vejmelka ocitnul prostě ve středu dění. Ty se to uvědomil, ale já sám teda. Ve středu dění. No a no nic, 89,9%, 3,5 gólu na utkání. První zápas odchytal Hutton, dostal 8 banánů od Columbusu. Děkujeme. Pak tam šel Karel, ten dostal jeden gól od Buffalo, chytal parádně, vydřel bod v podstatě von pro Arizonu, takže získal si důvěru. Šlo na ně asi 72 střel v tom zápase, že jo? Podle mě jsme ještě trochu ubral teda. Jo, já si taky myslím, pardon. Buffalo, neuvěřitelný ofenzivní koncert. Buffalo je top tým, že jo? Contender, ne? Stanley Cup. To jsou šílený divočiny, který s tebou odehrávají. A potom střídal Carter Hutna po 6 banánech, který dostal proti Blues, to taky poděkovali asi Hutnovi za jeho výsledek. Potom se možná ten trenér golmanů ptal ještě víc, co tady ten Carter ještě dělá. No a pak přišly 3 mače, 5 gólů proti Edmontonu dostal Vejmelka, 3 góly proti Islanders a 3 od Floridy, kde zase střídal Hutna. Takže je to pain pro něj, je to fakt vyloženě bolest chytat za týmem jako Arizona. Podle mě to bolest i jako pro ty fanoušky. 6 zápasů, skóre 11-30. To bod. A jeden uhraný bod, jako tam se ta radost hledá podle mě jako velice těžko. Jako tam se ničeho chytnout vůbec, no. No není, no. Já si říkám, co Dmitry Jaškin, jestli ten si neříká, ale možná jsem se vybral trošku špatně, jako, v této situaci. Možná díky za Moskvu.
Děkujeme Dynamo. Privět, pažalsta. Ale nevím, no. To je... Ono na jednu stranu tam vznikla ta zajímavá situace, že ty jsi absolutně happy a věřím tomu, že jsi, že jo. Prostě chytáš NHL, to je věc, kterou ty se tím snílo, ale přece jenom možná si tak nějak v koutku duše věděl, že ta cesta, nebo ty dveře se zavírají. A najednou ji chytáš a jsi vhozený do vody za absolutně... Ty já tady zářím, tady já mám pekla, to je pak hrozný. Moje čidlo funguje tady. A najednou byl vhozený... Na led. Jsem se tam ale vrátil zpátky. A, no a z toho tohle to má... Ty čísla nejsou dobrý na golmana, taková je prostě realita. Ale není to jeho vina, on v těch zápasech nechytá bídně jako. A myslím, že takhle z hlediska, my ani jeden jsme nikdy jako nechytali v žádném sportu. Ani jsme nehráli NHL. Ani jsme nehráli NHL, že to nemůžeme posoudit. Ale jestli myslíš, že po nějaký době, teďka ne, teďka je to takový to opojení, chápeš, prostě seš tam, velký arény, paráda. Jestli po chvilce jako ty přidělí 6-gólový, 5-gólový, 3-gólový, tě jako ty začnou mrzet. I přesto, že chytáš. Jako, trochu ti možná jako prostě. Ti zakyselý organismus, si myslím. Jako doslova. Ne, příjemný. Já myslím, že první rok si Karel užije, ať bude, jaký bude. Zkrátka bude tam, bude rád, že tam je. A bude si chtít říct o místo na další rok. A třeba angažmá jinde, že jo. Může tam odchytat ještě sezonu, může být vyměněný, může ho někdo už třeba letos. Pokud bude jednička a vytlačí hat na střídačku pod deku, tak třeba bude chtít někdo před playoff, si řekne, hele, tady ten Karel za pár korun, co? Rozšířit jako... Rozšířit... Počkej, jsme tady měli tu českou polívku, kdyby přihřál. A ne, počkej, to je Karel za pár korun. Tak Karel reálně stojí pár korun, že jo? Ty v rámci NHL, takže, takže třeba ho někdo bude jim chtít zrovna rozšířit svůj brankářský štáb a povolá ho, řekne, hele, tady Karel, počkej, já ten ještě chytá NHL, a tam je Karel za ním, tak vezme Karla. Vydání ho. No, druhá věc je, že Hatton se teďka zranil. Posledním utkání proti Floridě. To je velká ztráta. To je giga ztráta. No, takže už teďka ta otázka, jestli je v NHL, už je zamítavá ta odpověď. A, no a takže se paradoxně může stát, že v tomhletom týmu hrůzy se můžou stát, tam budou dva český brankáři najednou. Kořenář Vejmelka. Takhle, radši bych tyhle kluky viděl třeba jako v Bostonu. Tak jakkoliv jinde. Vlastně se dá říct, to že kdekoliv jinde. I to Buffalo je zlaté. Teď i Buffalo. Tak, no jasně. Teď Buffalo. No, Buffalo to je chrám. To je šlechta. To je chrám. Absolutní smetánka. Uvidíme, jak to dlouho vydrží teda těmhle klukům. No, tak to je vždycky. No. Ale tady to je... To není ani podle očekávání teda u Arizony. To je ještě pod. Jako ty přídily jsou na NHL opravdu nevkusný. Oh, wow, tyjo. Jako do jistý míry to slovo, že je mi holí, to se tam fakt dere do popředí. Prostě když už teda se tam dostaneš typu, že opravdu v letní obrovskou dřinou, kterou si ani jeden z nás dvou tady takových pohodářů za stolem nedovede představit. Jsem rád, že je ten dres volnější, že? tak prostě najednou jsi tam hozený právě za Louisa Eriksena v první lajně. A to je bída, no. Takže co dodat na závěr k Arizoně? Máš tam něco? Já bych možná ještě ztratil slovo u Demia Škina. Když jsme u té české polívky, tak nakousnu mi ten trošku ruský piroh a ťuknul bych i Dimu Jaškina, který odehrál že 4 zápasy. Poslední zápas hrál skoro 18 minut, konečně má trochu prostor. 2 zápasy byl healthy scratch, zdravý náhradník. Mimochodem zdravíme Filipa Hronka. Je to jako bída, no, ale snad se rozhraje. Teď dostal šanci ve druhé lani, na druhé přesilovce. Je to klasický Dima, jako byl v NHL dřív, že jo, má, napsal jsem si to za 4 zápasy 15 hitů. Čistíš v kanclu okolo kasy. Je to tak. U Mantinou kolem něho neprojedete, to vidíte tu horu a radši jedete střídat, takže... Dima. Dima, no. Dima, nět. No a doufám, že se rozhraje, že dá pár gólů, že dostane tu šanci, protože v KHL ty jeho čísla, nebyla to náhoda, že prostě dal 30 banánů za rok, to, že máte vedle sebe Šipačova, to vám pomůže hodně, ale ty branky to za vás stejně nedá. No a tady není nikdo, kdo mu jako může pomoct ve střílení branek. Moc? Tak Clayton... Já myslím, že Clayton Keller by mohl jako... Já je křídlo, ale no. No ale je to dobrý hokejista. Je to dobrý hokejista. Umí připravit šanci. Tam posledně zůstal Clayton Keller a Jacob Chikrun. Nikdo jiný tam prostě není. A Karlito Vejmelka. A Carlos Vejmelka. Jo, souhlas. Ale fakt... A je dobře, že si vytáhnul tady i na světlo světa Dmitry Jaškina a jeho situaci, protože i on to sám před sezónou říkal, že, jo, že chce tým, kde mu dá šanci. Tady se to určitě potvrdí, protože konkurence, buďme upřímný, není velká v rámci prostě tak na poměr NHL. On právě dostal šanci a taky takhle 3,5 mičudy
ročně, že jo. Prostě taky pomůže při rozhodování. Pokud mu nabízel St. Louis 2 a Arizona 3,5, no tak radši půjdu taky do pouště si zahrát ten hokejíček. Souhlas. I kdyby Arizona dala mě nějaký kontrakt, co týče jako broadcastingu, nějakýho v uvozovkách vtipnýho tady pořadu. Naše angličtina je v pohodě, takže kdyby někdo z Arizony třeba z PR si nás všiml, tak... Souhlas, jako to není problém vůbec přejmenovat jako polívka z Arizony, tohle pořad. Rozhodně. Vůbec. Jsme tomu otevřený, díky všem. Pouštní sou. Střih a Simon. Asi jo. A myslím, že jsme to, ne? To bylo zhruba 10-12. 37, takže pohoda. No. Kolik to má minut? 15? 15 minut, tak to je paráda úplně. Dobrý? Jedem dál. On se napije, dej mu chvilku času. Klidu ty vole, kam spěcháš, pohoda. Nestresuj nás, že teď ho není pěděl, ty bavit ty lidi, ty davy. To je pro tebe. Takže Simona, Pens a půjdem. Jo, a půjdem do Tam do Liberce, jo. Já půjdu na degustaci vína, bych chtěl jenom říct tady. Vinařství Kadrnka, zdravíme. To máme sponsoring? Placený, já bych jenom chtěl vzkázat na Jižní Moravu, že kdokoliv, cokoliv, hlavně v vinařské oblasti, tvrdý alkohol, pivo, bereme všechno. No, bere tady levá strana, já. Moje životospráva je příkladná. Kdyby někdo chtěl nějaký bio hovězí maso třeba. No nic. Jdeme na druhý téma a potom to zavřem. Druhý téma je do jistý míry ne tak překvapivý, jako to arizonský, protože u Arizony se bída čekala a dorazila. Ale Dominik Simon v rámci Pittsburghu, který překvapil velmi, ale velmi pozitivně, tak Dominik Simon v rámci jako z pozice českého hráče, v rámci českého hokejistu, překvapil úplně nejvíc ze všech, pozitivně. 4 bodíky, stabilní místo v sestavě, je třeba říct, že Penguins jsou trošku decimovaný zraněníma, Crosby, Malkin, Brian Rust, Jeff Carter a Chris Letang jsou mimo hru. Což ale si myslím, že nehraje pro Simona takovou roli, protože tohle nejsou stejně hráči, který by zabíral takový ty jeho posty, 3., 4. brázdu. A on teda hraje dobře a pro mě je teda největším překvapením, jednoznačně. Já bych jenom řekl, no Crosby, no Malkin, no Letang, no problém. Ty body tam chodí pořád a mě Pittsburgh naprosto fascinuje prací v tom, že ať se jim zraní kdokoliv, vypadne ze sestavy, tak oni takhle jako zahrabou v tom pytli AHL a vytáhnou frajera, který se jmenuje Giacomo Transeruti, Gregor Brenčiščikevič a ten frajer pak zahraje dobře. A někde jsou i ty dvě jména málo, že jo? Zach Aston Reese, dokonce 3 jména vytáhneš z klobouku. Vytáhneš jich několik. Vytáhneš několik kolik potřebuješ, Theodore se Blugers, že jo? Je jich tam hodně takovýchhle týpků, kteří tam šli na jeden zápas a nakonec se uchytili. Hrají dobře. A vy si řeknete, tak o tomhle frajerovi jsem jako nikdy dřív neslyšel, kdo to je. Pak víte, že hraje 15 minut, říkáte si jo, tak to je dobrý, ten na to má. No a takhle to Pittsburgh lepí. No a myslím si, že dlouho se bude zdát fanouškům, zejména Toronto, o hráčích tohohle druhého až třetího sledu. Po výsledku 1-7, v podstatě, když to zveličím s B týmem Pittsburghu, moc? B-team, ty vole. Tak chybělo jim asi 6 hráčů základní sestavy, no tak jsem to vím, trošku, tak já se omlouvám. Přece Zach Aston Reese, to je štírek, který to není B-team. No tak ale nebyli tam všichni tyhle ty dobrý hráči, že jo? Ta Marotka byla velká. Ale když si sám řeknou Crosby, no Malkin, no Letang, no problém. Je to tak, ale první linea byla pryč. Dobře, byl to A-team. Ty mi tady čtyřikrát dáš tady zvoneček a ještě hrám jednou a tak hnedka jdeš do fajtu. Byl to A-team bez první linie, jenom bych chtěl říct. Dobrý. Můžeme se na tom shodnout. Dobrý, to děkujeme. Beru zpátky zvoneček. Takže dá tam gol 57-letý Jason Spezza v první sezóně, že jo, chytne se proti ním každý proti Torontu. Nechci utíkat od Pittsburghu do tohohle krásného místa v Kanadě, ale... Bída. Tam se tře bída snouzí. Dominik Simon, když jsem po jeho prvním gólu v prvním utkání, který vstřelil Tampě, což byl mimochodem dobrý otvírák, myslím, že to skončilo 6-5, jestli se nepletu. Já myslím, že ten tvůj text byl dobrý otvírák. To byl vynikající. Můj otvírák to otevřel do Dominiku. Já si říct, že tady přijímám českou polívčičku, ale taky trošku tu svoji. No, když už za ten dlouho to budeme přejmenovat jako na polívku z Arizony, tak to ještě chci stihnout, abych tady přidal trošku tu svoji. Nicméně, máš 4 body, jak už jsem tady zmiňoval, jeho agent Michal Sivek říkal, že po minulý sezóně, která byla absolutně tropická, byla špatná, hrál v Calgary, dostal 8 zápasů, nedařilo se mu, nehrál, tak oni ani neuvažovali o tom, že by hledal nějaký jiný angažmá.
chtěl prostě zůstat v NHL. Peníze tam nehrajou roli, Simonovi nejde vůbec o žádnou jako výši konta, nějakou gáži, tohle to vůbec nereší. On chce, podle slov Sivka, jeho agenta, pokračovat v tom jeho snu, který započal v rámci NHL. No a ve chvíli, kdy se mu ozval Pittsburgh, který se mu ozval okamžitě v rámci otevření volného trhu, protože Simona zná, jen tam působil několik let, myslím, že 5 sezon bude hrál nahoře v prvním týmu, tak neváhali, jako věděli, proč ho berou, očividně jim přesně zapadnul do té jejich strategie, kterou pro tu sezonu měli. On navíc přesně téma výkonomatu to všechno potvrzuje. A já si myslím, že nad ním visel jako velký otazník, jestli vůbec kariéra v NHL ještě pojede, jestli pofrčí. A domo, klobouk dolů, tvoje kariéra frčí jako fest teda. To jako smekám. Zatím jako jede hezky do kopce, šlape mu to, má tam daný vysoký převod a jako jde mu to. Já jsem popravdě čekal, že Dominik Simon nabere směr podobný třeba Michalu Frolíkovi. Švajc? Švajc, tam se to skloňovalo. On, co vím, tak úplně nechtěl do Ruska. Spíš chtěl, že hezký život, travička zelená, Švýcarsko, dobrý hokej, krávy. Chrám. Takže a nedivím se mu, že chtěl zrovna tam, nakonec... Krávy. Nakonec to... Podívej se ten les, ten mech, ten nádhera. No, nakonec tohle ožilel, pokračuje v NHL a myslím si, že je nadšený a jeho 4 body v 5 zápasech. Kdo to čekal? No, nikdo. Oli, čekal jsi to? Cože? Tak nic. Spí dál, nic, to, dobrý. Jak chceš podporu od toho svého parťáka? Co? Ale jestli tady to nebaví ani tebe, tak proč to děláme vlastně tohle? Nic. Jde to asi odpískat, nebo já nevím. S Dominikem Simonem jsme se asi teda rozloučili při prvním dílu České polívky. Doufám, že jsme ji trošku přihráli na konci teda určitě, protože, no ne my, ale s pomocí Dominika Simona jsme trošičku zapli ten plyn, který mimochodem teďka doufám, že nemáte Bohemia Energy, protože aby jsme dlouho, jako máme jenom 6 měsíců na nějaký přihrávání. Já nevím, co je teda tady za energie, ale tak snad vydrží. No zálohy za 20k, normální standard. Standard dneska. Tak za půl roku se pak rozloučíme, ale teďka ještě pojedeme nějaký pátek. A jinak připomínám, zdravíme do Arizony.